Ahoj, vítám vás v dalším pokračování vědy na doma. A vězte, že dnes to bude napínavé. Budeme si povídat o napětí. Napětí je české slovo, krásné, které vyjadřuje několik věcí. Tak zaprvé napětí můžete zažít ve filmu. Při sledování filmu fandíte svému hrdinovi a nevíte, jak to dopadne. Pak také můžete zažít napětí z toho, jak dopadne písemka z fyziky, ačkoliv to vás v těchto dnech možná nečeká. No ale když už jsme u té fyziky, tak ve fyzice napětím označujeme dvě fyzikální veličiny. Za prvé to může být elektrické napětí, to se měří ve voltech a anglicky se mu říká voltage. A za druhé to může být napětí mechanické, to se měří v paskalech a megapaskalech a anglicky mu říkáme stres. Jmenuji se Jan Klusák a jsem z Ústavu fyziky materiálu Akademie věd. Jak už název napovídá, tak se zabýváme materiály a to jejich fyzikálními vlastnostmi. A skutečně u nás na ústavu studujeme elektrické a magnetické vlastnosti materiálu a také mechanické vlastnosti. Takže to napětí voltage i napětí stres s tím, co studujeme, velmi úzce souvisí. Takže vám v následujících dvou dílech chci něco o těchto dvou veličinách povědět. Tak pojďme si povědět nejprve něco o tom elektrickém napětí. Mám tady pro vás nachystané alespoň dva experimenty, které můžete třeba provádět i doma. Tak v prvním experimentu vám chci ukázat nejjednodušší elektrický vláček na světě. Tak nejjednodušší elektrický vláček na světě má svůj motor a má také kola. No, kdybychom ho chtěli pustit, tak to může vypadat třeba takhle, ale to umí každý. My využijeme fyziku, fyzikální veličiny napětí, elektrického napětí a také jednoho jevu, kterému se říká elektromagnetická indukce. Tak, máme tady vlak a máme tady dráhu. Máme tady tunel pro vlak. Tak zkusíme ho pustit do tunelu. Tak, vlak má zpátečku, tak otočíme vlak a už jede. Tak, tady se nám trošku zastávka, hop, a je venku. Ještě jednou, pojďme na to. Není to žádný japonský Shinkansen, jsou to pouze české dráhy, ale spolehlivě jezdí. Tento vlak totiž využívá principu vzájemné elektromagnetické indukce. Pojďme se podívat na to, jak to funguje. Tak, vy z fyziky víte, že když takhle je obrázek správně, že když budu pohybovat magnetem v cívce, tak se v cívce bude indukovat neboli vznikat tam elektrické napětí a bude tam procházet proud. Podobně také, pokud cívkou prochází elektrický proud, tak kolem cívky vzniká magnetické pole. No a situaci s tím naším vlakem mám tady na tom druhém obrázku. Tady vidíte tu baterii, to je pro nás motor a je to zdroj elektrického napětí. Jsou tady také nakresleny ty dva magnety, které já mám na konci té baterie. Ty magnety mají svůj jižní a severní pól. Jsou orientovány tak, že jsou buď to oba dva severní póly na té baterce, nebo oba dva ty magnety by musely být obráceně, teda oba dva jižní póly by byly na té baterce. No a tyhle ty magnety slouží v tom vlaku, mají dvě základní funkce. Tak ta první funkce je, že zprostředkovávají kontakt mezi baterií a tou cívkou. Tady ty kroužky nahoře a dole, tak to je jakoby řez tou cívkou. Můžeme si představit, že ta cívka je takhle kolem té baterie. No a tyhle magnety zprostředkovávají kontakt mezi baterií a tou cívkou. Tím pádem v této části cívky prochází elektrický proud. No a jestliže cívkou prochází elektrický proud, tak potom kolem cívky vzniká magnetické pole.
I to magnetické pole cívky má svůj severní a jižní pól. No a pak už je to jednoduché. Tento severní pól odpuzuje tento severní pól a tento jižní pól přitahuje tenhle severní pól. A tím pádem se vlak dává do pohybu. Najednou, když se vlak posune, tak elektrický proud začne procházet novou částí cívky, situace se opakuje a vlak neustále jede dopředu. Takže to byl nejjednodušší elektrický vláček na světě. A dobrá zpráva je, že vy si takový vlak můžete sestrojit i doma. Potřebujete mít mikrotužkovou baterii, dva neodymové magnety zhruba průměru 12 mm, no a potom potřebujete mít cívku změněného drátu. Ten drát musí být neizolovaný, nelakovaný a tu cívku vyrobíte třeba takovým způsobem, že navinete měděný drát na obyčejnou fixu o průměru asi 16 mm. Jenom upozornění, dejte si pozor, ať nekoupíte měděný lakovaný drát, ale ať použijete měděný nelakovaný drát, protože ten lakovaný je izolovaný a ten by vám nefungoval. Stejně tak vám nebude fungovat ani ocelový drát, protože k němu by se náš vlak prostě chytnul a nikam by nejel. Tak pojďme si to ukázat ještě jednou. Takže to byl elektrický vláček a vzájemná elektromagnetická indukce. Mám tady pro vás ještě jeden experiment na elektromagnetickou indukci a ten zahájíme malým postřehovým cvičením. Mám hliníkovou trubku a zkusím do hliníkové trubky hodit obyčejný šroub s maticemi a zkusím ho stejnou rukou chytit, jestli budu tak rychlý, že bych to zvládl. No tak vy byste to zvládli, a co já? Jo, šlo by to. Takže dá se to, když je člověk dost rychlý, dá se to chytit. Ale to byl obyčejný železný šroub. Co třeba magnet? Tři neodymové silné magnety. Ujistíme se, trubka je hliníková, proto na to na ní magnety nechytají. Ale co se stane, když magnety hodím do trubky? Tak pojďme na to. Level číslo 2. Tak padají nějak pomalu. Ještě jednou. Takže já bych ten experiment mohl vlastně dělat třeba takto. Pojďme si ten experiment vysvětlit. V tomto případě pohybuji magnetem v hliníkové trubce. Vy víte, že kdybych pohyboval magnetem v cívce, tak v té cívce bude vznikat napětí a proud. Jenomže pan Leon Foucault objevil také to, že pokud pohybuju magnetem v okolí nemagnetického vodiče, tak i v tomto vodiči, v okolí masivního vodiče, tak i v tom masivním vodiči vznikají proudy. Jsou to takzvané vířivé proudy a po jeho objeviteli někdy říkáme Foucaultovi vířivé proudy. No a pokud v té trubce vznikají proudy, prochází tam proud, tak kolem té trubky musí vznikat magnetické pole. No a podle Lenzova zákona to magnetické pole působí proti tomu magnetu, které způsobily ty proudy. Takže ještě jednou a zrychleně. Magnet padá, způsobuje vznik proudu a ty proudy způsobují vznik magnetického pole, které zpomalují ten padající magnet. Pojďme se na to podívat pěkně zblízka. Tak viděli jste, jak magnet krásně propadával a jak se tam vznášel a jak byl bržděný tím magnetickým polem. A teď malé kouzlo. Když se ten magnet tam hodí opravdu šikovně, tak propadává. No a dokonce nepropadne nikdy.
No tak není to kouzlo, je to podvod. Mám tady v ruce ten šroub, který se k tomu magnetu chytil a vlivem třecích sil, vlivem síly, které se přitahují k sobě, vyvolají třecí síly a tím pádem šroub ani magnet nepadají dál. Musím šroub oddělat a potom magnet propadne. Žádná kouzla, pouze fyzika. Tak ještě stejný experiment, ještě jednou s jedním megamagnetem a hliníkovou tyčí. Tak, pojďme na to. Krásně pomalu jede dolů, takže to krásně brzdí. Skutečně, když byste takhle pohybovali magnetem kolem té tyče, tak byste cítili, aniž byste se toho dotýkali, tak byste cítili odpor. To bych vám přál zkusit. Tohoto jevu, kdy vidíme, jak ten magnet pomalu padá, jak je bržděn těmi silami, tak by se dalo využít například k brždění. Brzdit se tímhle způsobem dají třeba vlaky a věřte nebo ne, dá se tím pomocí fokoltových výřivých proudů také ohřát třeba polívka na vaší indukční varné desce. Pojďme se nejprve podívat na to, jak fungují magnetické brzdy. Potřebujeme brzdit kola. Tak na tom kole je kotouč, ke kterému, kdybychom přiblížili magnet, tak ten kotouč bude přibržďován. Nebude to takovýhle velký magnet ani spousta malých, ale bude to elektromagnet. Tím, že je to elektromagnet, tak můžeme ten magnet zapínat a vypínat a tím pádem pohodlně brzdy ovládat. Taková brzda má řadu výhod. Za prvé je naprosto nehlučná, protože ten magnet se nedotýká toho kola, nedochází tam ke tření a tím pádem neslyšíme ani ty nepříjemné zvuky. A za druhé, to, že tam nedochází ke kontaktu, tak se eliminuje i další negativní vliv, ke kterému dochází při běžném brždění, a to je otěr. Ty brzdové destičky klasických brzd jsou totiž kompozitem všelikých látek, z nichž mnohé jsou škodlivé a pokud dochází k brždění tím třením, tak se brzdné destičky opotřebovávají a ten prach těch škodlivých částic se dostává do ovzduší. A tohle u magnetických brzd také nenajdete. Tak sláva. A pojďme se podívat na ten indukční ohřev. Kdybych magnetem kolem vodiče pohyboval velmi rychle, asi takhle, anebo ještě rychleji, tak se budou v materiálu indukovat proudy. Když tím materiálem prochází proud, tak vlivem elektrického odporu se ten materiál začne tak hřívat. Popravdě tady tímto způsobem bych to asi nedocílil. A to ze dvou důvodů. Za prvé pohybují velmi pomalu a za druhé, a to hlavně, ten hliník má velmi nízký elektrický odpor. Kdybych ho nahradil třeba železem, ten má dostatečný elektrický odpor, tak už by k tomu mohlo docházet. A toho se právě využívá v indukčních varných deskách. Tam pod vaším hrncem, který je železný a magnetický, tak je cívka, kterou prochází proud. Když cívkou prochází proud, vzniká kolem něho magnetické pole, ale to magnetické pole by vlastně se nijak neměnilo. A proto tou cívkou neprochází stejnosměrný proud, jako bychom získali tady z té baterky, ale prochází tam střídavý proud. Vlivem toho, že se neustále mění polarita, tak se neustále mění také magnetické pole vyvolané tou cívkou. A tím pádem je to, jako bych opravdu velmi rychle pohyboval kolem toho hrnce. Když se tam mění to magnetické pole, hrncem začne procházet proud, indukují se tam fukoltovy výřivé proudy a vlivem elektrického odporu se hrnec zahřívá. No a od toho hrnce potom se zahřeje třeba polévka nebo guláš. Takže to byla vzájemná elektromagnetická indukce a fukoltovy výřivé proudy, které máte doma třeba v indukční varné desce. Věřím, že po dnešku bude váš život opět krásnější, když víte, jak věci fungují.
A příště si něco řekneme o napětí mechanickém. Ahoj.